Hezký sportový klub do Žiliny, ale v evropských pohárech rozhodně není žádný nováčkem a proti Jablonecký má mnohem horší zkušenosti v evropských pohárech. Žilina se tedy v novém tisíciletí ze slovenského titulu radovala hned 7krát, a to se v roce 4 lety, v roce 2017, ještě pod vedením Adriana Bury. Jablonec! Vrátce z čísla 1, Jan Hanouš! Číslo 4, Libor Holý! 7, Jakub! Jaroslav Zelený! S číslem 15 za kapitánskou páskou domácího celku Martin Doležal! 16 Jan Krop! 17 Miloš Kratochvíl! 24 Dominik Pleštil! A s číslem 27 Vojtěch Kubista! Domácí Lovčka má na silnici podobu. S dvojkou připraven Antonín Daníček. S trojkou Tomáš Hipšman. 5. David Štěpán. 6. Tomáš Malinský. 10. Tomáš Lančera. 14. Tomáš Vejkal. 22. Jakub Martinec. 23. Michal Surzen. A samozřejmě i domácí dvojice náhradních golmanů. Se 13. připraven Tomáš Weiner a s 30. Vlastí Hrubý. Trenérem domácího celku Petr Rada. No a dámy a pánové, prosím za svou dnešní soupeře. Kdy jsme nezočí, vyprvé přivádí domácí celek. Všechno připraveno a já doufám, že je na tribunách. Teď ještě tradiční chvilka a losování stran z úvodu tohoto dvoukutka. Yeah.
minuta utkání a Jamon z Lovedení. Autorem Raky Hrec číslo 17. Miloš! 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 Nový stav utkání. FK Jablonec a Veška Žilina 1-0. Registrujeme první čtvrtou kartu tohoto utkání, protože je z...
Nejprvnější první poločas nové letošní sezóny. Jablonec Brna po prvním poločase 4:0.